Dobrý den, zdraví vás Miloslavka 3 Arlichová, ale já jsem ve skutečnosti GSL, ale nemám svůj e-mail, proto musím používat mamčino. Rozumíte? A tady je... jak se jmenuješ? Řekni to za mě, já to nechci. Co? Co máš říct? Já nevím. Svoje jméno ty dala. Hlavně nemusíš prostě. Tak jo. Je, moje čepička. No, tady máme Mr. Matia. No, takže to od kamoše. Přestaň na mě ukazovat ty pakači, já to vidím. Takže ještě mi na mě ukážeš paták. Co rač? Musím se zdržet. Au! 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 Jsem zpátky. No, chci říct, že by přestaň takhle mi to teď. No, tohle je video docela dobré. Už nevím, co říct. A do prkínka, co jsem to chtěl říct, do prkínka, nevím, tam